jménem Pavel Hrdina, jsem ze společnosti IBM a má přednáška je o tom, jaké máme nástroje pro vás, abyste mohli vyvíjet úspěšně vaše aplikace GIS. V podstatě mám poměrně málo času, takže já se to pokusím urychlit co nejvíc a potom, kdybyste měli dotazy, tak to necháme. Kdyby jsem měl moc rychle, tak potom ty dotazy budou nakonec a já se můžu zastavit u těch bodů, které bych prošel velice rychle. Tak, vlastně ten nástroj, který vám nabídnu, je Bluemix, takže si nejdříve řekneme, co to je Bluemix, potom si řekneme něco, co je what's na Bluemix, potom něco o Big Data, potom něco, jak byste to mohli používat, víč, já je za Bluemix a nakonec zkoštíme nástroj. Tak, co to je vlastně Bluemix? Pokud budete chtít vytvářet cloudovou aplikaci, to znamená aplikaci, která běží v cloudu, tak platforma Bluemix je pro vás ta pravá. Čili Bluemix je platforma jako servis k tomu, aby v ní běžely vaše aplikace službe jako servis. Je postavená na otevřených standardech, to se každému líbí. Celé to běží na Clone Foundry. Clone Foundry to jsou vlastně ty služby, které v tom Bluemixu se vám nabízí. Potom je tam Docker, asi jste o tom Docker slyšeli. Ten slouží k tomu, pokud máte už stávající aplikaci, nechcete ji předpisovat do cloudové verze, tak ji uzavřete do kontejneru Docker a jenom přesunete k nám a bude vám běžet v cloudu. OpenStack, tam se o tom bavil kolega z ISKu, OpenStack vlastně slouží k proběžnování serverů. To znamená, že pokud naše aplikace nechcete, aby běžela v kontejneru, nebude používat, nebo nebude v principu běžet na těch zdrojích, které máme v Clone Foundry, můžete si vyprovisionovat virtuální server a na ten server si vlastně můžete tu svoji aplikaci dát. Ten Bluemix je buď veřejný public, nebo můžete mít dedikovaný, nebo můžete mít privátní, pro vás to asi není důležité, vy zřejmě pojedete v tom veřejném. Po případě můžete kombinovat jakoukoliv, můžete udělat kombinaci jakýkoliv těchto tří způsobů platform. Po případě je tam ještě jedna alternativa uvedená vpravo dole, to znamená, pokud máte data, které byste nechtěli sdílet, nechtěli byste dávat do cloudu, můžete mít data v lokálním serveru nebo v lokálním datovém centru a vlastně tu aplikaci mít vypublikovanou veřejně. Tady vlastně chci říct to, že to není jenom platforma jako servis, ale zároveň infrastruktura jako servis. A pojďme hned na Bluemix. Takže v Bluemixu je spousta, je tam v současné době více jak 100 služeb. Já všechny služby přeskočím a vrhnu se rovnou na služby, které jsou cognitive computing. IBMka vytvořila Watson v roce 2011, za chvilku vám ukážu, co ten Watson je. A my jsme potom z toho Watsonu dělali spoustu derivátů. Spousta funkcí, které jsme měli, jsme přejmenovali na Watson, protože jsou computing cognitive, takže jsme je vlastně dali do nálepky Watson. A některé jsou vypíchlé z toho vlastního Watsonu a jsou přesunuté do Bluemixu. Takže Natural Language Classifier, to znamená, že vám řekne, jak je to jazyk, jestli je to portugalština, čeština, ruština a podobně. Language Translation. Toto asi pravděpodobně nejsou pro vás zajímavé aplikace, to jenom říkám pro úplnost. To znamená, že umím překládat z jednoho jazyka do druhého, to umí samozřejmě Google a spousta jiných aplikací, speech to text. To znamená, že mluvení převádí na text a text převádí na mluvené slovo. Potom jsou Concept Insight, Concept Expansions. Já si k tomu vrátím, to jenom tady říkám výčtem, těmto špířem, které jsou zelené, se za chvilku vrátím ve větším detailu. Tady jsem si pro vás připravil tuto aplikaci, abyste viděli vlastně, co ten Watson je. Tak. Technika nás zradila. Já.
světlo na okladu. Please welcome Jimmy McGuire. Gentlemen. Good morning, everybody. Thank you for being here. What do you say we play Jeopardy? Let's get right into the Jeopardy round. These categories: a man, a plane, a canal, Erie, Chicks Digby, children's book titles, My Michelle, MC5, and finally, vocabulary. Ken, you're in the first position. Please make a selection. I've never said this on TV. Chicks Digby for 200, please. Kathleen Kenyon's excavation of this city mentioned in Joshua showed the walls had been repaired 17 times. Watson. What is Jericho? Correct. 400, same category. This mystery author and her archaeologist hubby dug in hopes of finding the lost Syrian city of Urkesh. Watson. Who is Agatha Christie? Correct. Same category, 600. At the Olduvai Gorge in 1959, she and hubby Lewis found a 1.75 million year old Australopithecus Boisei skull. Watson? Who is Mary Leakin? You're right. 800, same category. Harriet Boyd Haas was the first woman to discover and excavate a Minoan settlement on this island. Watson? What is Crete? Yes. Let's finish Chicks with Digby. At Mount Carmel in Israel, Dorothy Garab was the first to find this prehistoric human skeleton outside of Europe. Ken. What is Neanderthal? You're right. Let's go to children's book titles for 200. Marjorie Williams' story of a stuffed toy that comes to life, the blank rabbit. Brad. What is Velveteen? You're right. MC5 or 200. He's worth every penny as Alfred Pennyworth in The Dark Knight. Rat again. Who's Michael Caine? You're right. MC5 for, let's jump down to 800, please. Edgar Degas' style influenced that of this female American impressionist. Brad. Who's Mary Cassatt? Correct. And MC5 for 1,000. The film Gigi gave him his signature song, Thank Heaven for Little Girls. Watson. Who is Maurice Chevalier? Correct. Same category, 400. The parents of this 52nd governor... Tak, já už to ukončím, že to není důležité. To bylo v roce 2011 a vidíte, že vlastně Watson, umělá inteligence, porazil mě možná vlastně, co bychom mohli dělat s daty. A uznávám, není to těžký dis, klasický dis, je to něco trochu nového, jiného pro někoho, ale ta motivace v té přednášce opravdu byla veliká, moc děkuji. A abychom přišli k otázkám, máme tady otázku, jak lze odhadovat zvýšené náklady na zajištění bezpečnosti a resilience v prostředí IoT. Těch aplikací jsou samozřejmě kvanta, prostě ta otázka jako nějaký třeba autentifikace a bezpečnosti, že jo. Jako na to nejsem odborník, ale třeba teďka se uvažuje o tom, že když se stáhnu právě k tomu blockchainu, tak tam ta bezpečnost jako relativně daná tou strukturou, tou architekturou toho přístupu, že pokud se třeba přijde, to jako přijde v tom IoT prostě na ten blockchain, tak si myslím, že jako ta bezpečnost bude relativně vysoká, ale je zase jenom laická odpověď. Já jenom navrhuji ty systémy a pak konzultuju prostě disky s nějakými dodavateli, jako co tam je zásadek. A poprosím o další otázky z publika. Žádné nejsou. Zajímavé. Dobře, mohl bych poprosit pana Hrabinu o další přednášku. A moc ještě jednou děkuji za tuto motivační přednášku a za 4 minuty. Thank you.
Dobrý den. Mým jménem je Pavel Hrdina, jsem ze společnosti IBM a má přednáška je o tom, jaké máme nástroje pro vás, abyste mohli vyvíjet úspěšně vaše aplikace GIS. V podstatě mám poměrně málo času, takže já se to pokusím urychlit co nejvíc a potom, kdybyste měli dotazy, tak to necháme. Kdyby jsem dělal moc rychle, tak potom ty dotazy budou nakonec a já se můžu zastavit u těch bodů, které bych prošel velice rychle. Tak, vlastně ten nástroj, který vám nabídnu, je Bluemix, takže si nejdřív řekneme, co to je Bluemix, potom si řekneme něco, co je what's na Bluemix, potom něco o Big Data, potom něco, jak byste to mohli používat, víc, já je za Bluemix a nakonec zkoštíme nástroj. Tak, co to je vlastně Bluemix? Pokud budete chtít vytvářet cloudovou aplikaci, to znamená aplikaci, která běží v cloudu, tak platforma Bluemix je pro vás ta pravá. Čili Bluemix je platforma jako servis k tomu, aby běžely vaše aplikace službe jako servis. Je postavená na otevřených standardech, to se každému líbí. Celé to běží na Clone Foundry. Clone Foundry to jsou vlastně ty služby, které v tom Bluemixu se vám nabízí. Potom je tam Docker, asi jste o tom Docker slyšeli. Ten slouží k tomu, pokud máte už stávající aplikaci, nechcete ji předpisovat do cloudové verze, tak ji uzavřete do kontejneru Docker a jenom přesunete k nám a bude vám běžet v cloudu. OpenStack, tam se o tom bavil kolega z ISKu, OpenStack vlastně slouží k proběžnování serverů. To znamená, že pokud naše aplikace nechcete, aby běžela v kontejneru, nebude používat, nebo nebude v principu běžet na těch zdrojích, které máme v Clone Foundry, můžete si vyprovisionovat virtuální server a na ten server si vlastně můžete tu svoji aplikaci dát. Ten Bluemix je buď veřejný public, nebo můžete mít dedikovaný, nebo můžete mít privátní, pro vás to asi není důležité, vy zřejmě pojedete v tom veřejném. Po případě můžete kombinovat jakoukoliv, můžete udělat kombinaci jakýkoliv těchto tří způsobů platform. Po případě je tam ještě jedna alternativa uvedená vpravo dole, to znamená, pokud máte data, které byste nechtěli sdílet, nechtěli byste dávat do cloudu, můžete mít data v lokálním serveru nebo v lokálním datovém centru a vlastně tu aplikaci mít vypublikovanou veřejně. Tady vlastně chci říct to, že to není jenom platforma jako servis, ale zároveň infrastruktura jako servis. A pojďme hned na Bluemix. Takže v Bluemixu je spousta, je tam v současné době víc jak 100 služeb. Já všechny služby přeskočím a vrhnu se rovnou na služby, které jsou cognitive computing. IBM vytvořila Watson v roce 2011, za chvilku vám ukážu, co ten Watson je. A my jsme potom z toho Watsonu dělali spoustu derivátů. Spousta funkcí, které jsme měli, jsme přejmenovali na Watson, protože jsou computing cognitive, takže jsme je vlastně dali do nálepky Watson. A některé jsou vypíchlé z toho vlastního Watsonu a jsou přesunuté do Bluemixu. Takže Natural Language Classifier, to znamená, že vám řekne, jaký je to jazyk, jestli je to portugalština, čeština, ruština a podobně. Language Translation. Toto asi pravděpodobně nejsou pro vás zajímavé aplikace, to jenom říkám pro úplnost. To znamená, že umím překládat z jednoho jazyka do druhého, to umí samozřejmě Google a spousta jiných aplikací, speech to text. To znamená, že mluvení převádí na text a text převádí na mluvené slovo. Potom jsou Concept Insight, Concept Expansions. Já si k tomu vrátím, to jenom tady říkám výčtem, těmto čtyřem, které jsou zelené, se za chvilku vrátím ve větší detailu. Tady jsem si pro vás připravil tuto aplikaci, abyste viděli vlastně, co ten Watson je. Tak. Technika nás zradila. Takže když to dám,
hosted by a member of our Jeopardy Clue Crew. Please welcome Jimmy McGuire. Gentlemen? Good morning, everybody. Thank you for being here. What do you say we play Jeopardy? Let's get right into the Jeopardy round. These categories: a man, a plane, a canal, Erie, Chicks Dig Me, children's book titles, My Michelle, MC5, and finally, vocabulary. Ken, you're in the first position. Please make a selection. I've never said this on TV. Chicks Dig Me for 200, please. Kathleen Kenyon's excavation of this city mentioned in Joshua showed the walls had been repaired 17 times. Watson. What is Jericho? Correct. 400, same category. This mystery author and her archaeologist hubby dug in hopes of finding the lost Syrian city of Urkesh. Watson? Who is Agatha Christie? Correct. Same category, 600. At the Olduvai Gorge in 1959, she and hubby Lewis found a 1.75 million year old Australopithecus Boisei skull. Watson? Who is Mary Leakin? You're right. 800, same category. Harriet Boyd Haas was the first woman to discover and excavate a Minoan settlement on this island. Watson. What is Crete? Yes. Let's finish Chicks with Dick Crete. At Mount Carmel in Israel, Dorothy Garab was the first to find this prehistoric human skeleton outside of Europe. Ken. What is Neanderthal? You're right. Go to children's book titles for 200. Marjorie Williams' story of a stuffed toy that comes to life, the blank rabbit. Brad. What is Velveteen? You're right. MC5 for 200, please. He's worth every penny as Alfred Pennyworth in The Dark Knight. Brad again. Who is Michael Caine? You're right. MC5 for, let's jump down to 800, please. Edgar Degas' style influenced that of this female American impressionist. Brad. Who is Mary Cassatt? Correct. And MC5 for 1,000. The film Gigi gave him his signature song, Thank Heaven for Little Girls. Watson. Who is Maurice Chevalier? Correct. Same category, 400. The parents of this 52nd governor... Tak, já už to ukončím, že to není důležité. To bylo v roce 2011 a vidíte, že vlastně Watson, umělá inteligence, porazil nejúspěšnější lidi v této soutěži v Americe. Jeden vyhrál největší peníze a druhý vyhrál v několika kolech. Takže ten, abyste věděli vlastně, co znamená Watson v pojmu IBM, IBM potom tento nástroj, tento Watson, dala do cloudu, dala k tomu SDKčko a vlastně se dá teďka vlastně použít na jakoukoliv jinou aplikaci, nejenom na tuto hru. Máme v tom několik úspěšných aplikací v healthcare a v turistice. Tak. Takže, kromě toho, co jsem tam uvedl předtím, vlastně to byly jazykové a textové funkce, tak máme Personal Insight, Trade of Analytics, Visual Recognition. Personal Insight, Trade of Analytics si ukážeme za chvilku. Visual Recognition, to znamená, že dáte nějakou fotku, vám řekne, co na té fotce je. Alchemy vlastně dělá víceméně to samé, co předtím, takže to není nic nového, ale dělá to mnohem líp, mnohem sofistikovaní. Ukážu z toho Language a Vision a Face Recognition Data News. Jenom udělá to, že vy mu řeknete vlastně, jaké články, o jaké články máte zájem, co má být obsahem článku, jestli to má být negativní nebo pozitivní response, a z jakého rozsahu, on vám tyto články vyhledá a vrátí vám. Tak, Concept Insight. Concept Insight vám slouží k tomu, pokud se máte vyznat, nebo máte používat větší objem informací, větší objem dat. Představte si to takovýmto způsobem, že máte Wikipedii, máte nějaký článek a teďka vlastně vy nevíte, o čem ten článek pořádně je, takže on vám z toho článku řekne koncept, to znamená vypíchne ty nejdůležitější myšlenky a na základě těch nejdůležitějších myšlenek vám potom najde pojmy ve Wikipedii a ty vám vrátí zpátky a řekne, tak na tyto pojmy, s těmito pojmy jsou příslušné tyto články. Uvádím příklad, ta Wikipedia v tomto případě byla seznám TED přednášek,
nahoře vidíte nějaký článek. Na základě toho článku on udělal tady ten koncept, to znamená vypíchnout ty hlavní myšlenky, dal tři hlavní myšlenky, které tam jsou. Na základě toho prostě z těch všech přednášek z TEDu, toto jsou tyto tři myšlenky, vlastně hledal podobné myšlenky, které jsou v tom TEDu a našel asi 5 nebo 6 prezentací. Není mi teda jasné, jak byste toto přesně mohli použít ve vašem GIS, nicméně by to šlo použít nějakým způsobem. Další koncept expansion je možná, že zajímavější, zase se to dá použít v praxi. K čemu to slouží? Vy vlastně máte nějakou semantickou třídu, v té třídě máte prvky, takže vy dáte několik prvků této třídy, on vám vrátí sadu prvku této třídy. Tady je to uvedené poměrně jednoduše, to znamená, že vy řeknete, že máte ovoce, řeknete tři různé ovoce, jablko, pomeranč, třešeň, a on vám to vrátí, limetka, jahody a ještě k tomu nějaké další. K čemu to může sloužit? Může to sloužit k tomu, že máte sadu technických informací, já nevím třeba z čeho se skládá auto, je tam volant, řadicí páka, motor, a někdo předpřipravil nějakou sadu vlastně, ze kterých prvků se skládá auto a v okamžiku, kdy někdo vám řekne, no já jsem slyšel, že tam jsou nějaké takovéto věci, tak vy ty věci dáte do systému, on vám zpátky vrátí seznam všech věcí vlastně, které by k tomu předpokladu příslušné. Tady je to uvedené jenom na příkladu, tady jsou uvedené na vstupu nějaké tři slova a on vám vrátí zpátky vlastně celou sadu tady těchto slov. Relation Extraction. To je poměrně zajímavé, já si myslím, že toto by pro vás šlo použít. To znamená, že vy mu dáváte nějakou větu a on z té věty vypíchne všechny entity, potom řekne, jaké jsou vztahy mezi těmi entitami a ještě to celé propojí. Je to poměrně komplikované, já nevím, to ukážu na tomto příkladu. Nahoře máte větu, tam vidíte ty entity, že on najde, že tam jsou dvě osoby, John Smith a he. Řekne, že tam jsou dvě lokality, že tam je New York a někde. A řekne, že tam jedno datum. Ano? A teď se podívejte, co on z toho udělal. On zjistil, že John Smith a he, že je to ta sama osoba. Řekl, že vlastně v této lokalitě ta osoba žije. A řekl prostě, jak je to v nějakém vztahu. Tady je to uvedeno ve vztahu nějaké osoby, ano, ale funguje to obecně. Jo? Takže pokud byste měli zájem vlastně zpracovávat nějaké vztahy v nějakých, může to být odborné články, může to být cokoliv jiného. Možná, že si dovedu představit, že nějaké turistické informace, se kterými byste chtěli zpracovat a potom je dávat zpátky, hledat lokalitu nebo vztahy k mapám, tak by toto šlo docela dobře použít. Retrieve and run. Tady bych poukázal zpátky na toho originálního vocna. Jak jste si všimli vlastně v té hře, kterou možná, že znáte, v Česku se hrála pod slovem Riskuj, je tam jeden důležitý trik, prostě i Watson, nebo i Google vám na nějaké klíčové slovo najde odpověď. V čem se liší Watson od Google? Hlavně, kromě jiných. Liší se v tom, že on vlastně musí zjistit, s jakou jistotou zná odpověď. Protože pokud si není jistý a on se přihlásí a řekne, já vím, co to je, a řekne to špatně, tak de facto ztrácí peníze. Jo? To znamená, že on si musí nejenom najít odpověď, ale musí si najít, jak je jistý, že ta odpověď je relevantní. Ano? A toto dělá tato služba. Na to vyhledávání používá normálně open source od Apache, SOAR, a k tomu přidává vlastně od toho vocna to ohodnocení, tu jistotu vlastně, tu evaluaci, validitu, té odpovědi, kterou našel ten SOAR. Tady to vidíte na příkladu, to znamená, že na vstupu máte nějaký text, ano, a k tomu vlastně udává
Jaké jsou možné odpovědi? Tady vidíte ohodnocení 0,2754, či tady už je to na 50%, čili už tam dal jeden bodík, to znamená, říkal ano, to už by mohlo být z nějakého expertního pohledu to správné. A když si to tady rozkliknete, tak potom dostáváte text, který vlastně vysvětluje tady tuto vstupní větu. Ano? Což si myslím, že by pro vás mohlo být trošku relevantní. Personal insight. Toto asi pro vás nebude z nějakých důvodů zajímavé, nicméně jsem to tam jenom dal pro úplnost. Personal insight znamená, že tam dáte popis nějakého člověka a on vám z toho udělá nějakou analýzu. Já jsem si dovolil udělat příklad, vzal jsem si ze svého LinkedInu svůj profil, ten jsem tam dal a na základě toho mého profilu on mě nějakým způsobem popsal, vlastně co si o mě on odvodil z toho mého popisu. K tomu dal tu velkou pětku, to znamená ohodnotil, jak jsem otevřený, jak jsem extravagantní a tak dál, k tomu prostě hodil nějaké hodnoty. Řekl, co potřebuju, jaké mám hodnoty a nakonec to všechno dal bez nějaké grafické podoby. Jo? Čili je to otevřené, je to k dispozici, můžete si to odzkoušet, za chvilku si to ukážeme. Tak. Trade of analysis. Toto už by pro vás mohlo být poměrně hodně zajímavé. Je to poměrně komplikované. Takhle ten popis vypadá docela trpolomný, ale ten princip je poměrně jednoduchý. Mám to tam ukázané potom na příkladu telefonu. Máte sadu telefonů, máte 20 modelů různých telefonů. A teďka máte různé kritéria, na základě kterého byste ten telefon chtěli si koupit. Takže můžete vzít velikost, úhlo příčky, displej, můžete vzít váhu telefonu, můžete vzít, já nevím, jestli bude umět Bluetooth, nebo nebude umět Bluetooth a tak dále. Dáte si spoustu různých kritérií, které chcete mít a některé budete hledat maximum a některé minimum. Třeba jedna z kritérií může být cena a cena bude, aby se hledal s minimální cenou, jo? Nebo váha, aby byl co nejlehčí a tak dále. Čili můžete dávat některé kritéria, že chcete hledat na maximum, jiné kritéria na minimum a třetí kritéria třeba na výčet. Jo? Když se podíváte, tak tady se vlastně dáte do vstupu dáte tabulku, tam dáte vlastně ty jednotlivé údaje, tady řeknete, jakým způsobem to chcete hodnotit, to znamená, že tady jdete na minimum, na maximum, na minimum. Toto dáte do toho systému a on vám vrátí takovouto tabulku. Toto je výchozí stav, ano, čili tady vám řekne, tady je cena, tady je velikost obrazovky, tady je váha, tady jestli máte nějakou preferenci na značku. A co vy můžete dělat? Vy můžete si vybrat, jo? Řeknete, já chci jenom Samsung, nebo chci jenom LG, nebo nechci Apple, ostatní tam nechám. A teďka řeknete screen, dobře, já chci změnit screen, jdeme tomu ne od 3, ale až od 4, jo? Čili já jsem změnil tady velikosti screenu, změnil jsem váhu a změnil jsem cenu a vidíte, že z toho předchozího mě některé modely vypadly a už mám v úvahu, které připadly jenom tyto. A ten model, který mě jde co nejblíž do středu, tak ten vyhovuje těm kritériím nejlíp. Tady to uvedeno pouze u modelu nákupního, ale můžete to použít, dejme tomu, pro nákup akcí. Můžete to použít, je tam jeden příklad, například, když chcete kombinovat různé léky. Jo? Každý lék má nějaký negativní dopad. Takže vlastně vy, pokud máte několik léků, které léčí stejnou chorobu, nejúspěšnější lidi v této soutěži v Americe, jeden vyhrál největší peníze a druhý vyhrál v několika kolech. Takže ten, abyste viděli vlastně, co znamená Watson v pojmu IBM, a IBM potom tento nástroj, tento Watson, dala do cloudu, dala k tomu SDKčko a vlastně se dá teďka vlastně použít na jakoukoliv jinou aplikaci, nejenom na tuto hru. Máme v tom několik úspěšných aplikací v healthcare a v turistice. Tak. Takže, kromě toho, co jsem tam uvedl předtím, vlastně to byly jazykové a textové funkce, tak máme Personal Insight, Trade of Analytics, Visual Recognition,
Personal Insight, Trade of Analytics si ukážeme z vrcholku. Visual Recognition, to znamená, že dáte nějakou fotku, on vám řekne, co na té fotce je. Alchemy vlastně dělá víceméně to samé, co předtím, takže to není nic nového, ale dělá to mnohem líp, mnohem sofistikovaní. Ukážu z toho Language Addition a Face Recognition Data News. Jenom udělá to, že vy mu řeknete vlastně, jaké články, o jaké články máte zájem, co má být obsahem článku, jestli to má být negativní nebo pozitivní respons, a z jakého rozsahu, a on vám tyto články vyhledá a vrátí vám. Tak, Concept Insight. Concept Insight vám slouží k tomu, pokud se máte vyznat, nebo máte používat větší objem informací, větší objem dat. Představte si to takovýmto způsobem, že máte Wikipedii, máte nějaký článek a teďka vlastně vy nevíte, o čem ten článek pořádně je, takže on vám z toho článku řekne koncept, to znamená vypíchne ty nejdůležitější myšlenky a na základě těch nejdůležitějších myšlenek vám potom najde pojmy ve Wikipedii a tu vám vrátí zpátky a řekne, tak na tyto pojmy, s těmito pojmy jsou příslušné tyto články. Uvádím příklad, ta Wikipedia v tomto případě byla seznám TED přednášek, nahoře vidíte nějaký článek, na základě toho článku on udělal tady ten koncept, to znamená vypíchnout ty hlavní myšlenky, dal tři hlavní myšlenky, které tam jsou, na základě toho prostě z těch všech přednášek z TEDu, toto jsou tyto tři myšlenky, vlastně hledal podobné myšlenky, které jsou v tom TEDu, a našel asi 5 nebo 6 prezentací. Není mi teda jasné, jak byste toto přesně mohli použít ve vašem GIS, nicméně by to šlo použít nějakým způsobem. Další koncept expansion je možná, že zajímavější, zase se to dá použít v praxi. K čemu to slouží? Vy vlastně máte nějakou semantickou třídu, v té třídě máte prvky, takže vy dáte několik prvků této třídy, on vám vrátí sadu prvků této třídy. Tady je to uvedené poměrně jednoduše, to znamená, že vy řeknete, že máte ovoce, řeknete tři různé ovoce, jablko, pomeranč, třešeň, a on vám to vrátí, limetka, jahody a ještě k tomu nějaké další. K čemu to může sloužit? Může to sloužit k tomu, že máte sadu technických informací. Já nevím třeba, z čeho se skládá auto. Je tam volant, řadicí páka, motor a někdo předpřipravil nějakou sadu vlastně, ze kterých prvků se skládá auto a v okamžiku, kdy někdo vám řekne, no já jsem slyšel, že tam jsou nějaké takovéto věci, tak vy ty věci dáte do systému, on vám zpátky vrátí seznam všech věcí vlastně, které by k tomu předpřipravili příslušné. Tady je to uvedené jenom na příkladu, tady jsou uvedené na vstupu nějaké tři slova a on vám vrátí zpátky vlastně celou sadu tady těchto slov. Relation Extraction. To je poměrně zajímavé, já si myslím, že toto by pro vás šlo použít. To znamená, že vy mu dáváte nějakou větu a on z té věty vypíchne všechny entity, potom řekne, jaké jsou vztahy mezi těmi entitami a ještě to celé propojí. Je to poměrně komplikované, já nevím, to ukážu na tomto příkladu. Nahoře máte větu, tam vidíte ty entity, že on najde, že tam jsou dvě osoby, John Smith a he. Řekne, že tam jsou dvě lokality, že tam je New York a někde. A řekne, že tam jedno datum. Ano? A teď si podívejte, co on z toho udělá. On zjistil, že John Smith a he, že jsou, že to ta sama osoba, řekl, že vlastně v této lokalitě ta osoba žije a řekl vlastně, jak je to v nějakém vztahu. Tady je to uvedeno ve vztahu nějaké osoby, ano, ale funguje to obecně. Jo? Takže pokud byste měli zájem vlastně zpracovávat nějaké vztahy v nějakých, může to být odborné články, může to být cokoliv jiného, možná, že si dovedu představit, že nějaké turistické informace, se kterými byste chtěli zpracovat a potom je dávat zpátky, hledat lokalitu nebo vztahy k mapám, tak by toto šlo docela dobře použít. Retrieve and Run.
Tady bych poukázal zpátky na toho originálního Watsona. Jak jste si všimli, vlastně v té hře, kterou možná, že znáte, v Česku se hrála pod slovem Riskuj, je tam jeden důležitý trik. Prostě i Watson, nebo i Google vám na nějaké klíčové slovo najde odpověď. V čem se liší Watson od Google? Hlavně, kromě jiných. Liší se v tom, že on vlastně musí zjistit, s jakou jistotou zná odpověď. Protože pokud si není jistý, a on se přihlásí a řekne, já vím, co to je, a řekne to špatně, tak de facto ztrácí peníze. Jo? To znamená, že on si musí nejenom najít odpověď, ale musí si najít, jak je jistý, že ta odpověď je relevantní. Ano? A toto dělá tato služba. Na to vyhledávání používá normálně open source od Apache, SOAR, a k tomu přidává vlastně z toho Watsona to ohodnocení, tu jistotu vlastně, tu evaluaci, validitu toho, té odpovědi, kterou našel ten SOAR. Tady to vidíte na příkladu, to znamená, že na vstupu máte nějaký text, ano, a k tomu vlastně udává, jaké jsou možné odpovědi, tady vidíte ohodnocení 0,2754, či tady už je to nad 50%, čili už tam dal jeden bodík, to znamená, říkal ano, to už by mohlo být z nějakého expertního pohledu to správné, a když si to tady rozkliknete, tak potom dostáváte text, který vlastně vysvětluje tady tuto vstupní větu. Ano? Což si myslím, že by pro vás mohlo být trošku relevantní. Personal Insight. Toto asi pro vás nebude z nějakých důvodů zajímavé, nicméně jsem to tam jenom dál pro úplnost. Personal Insight znamená, že tam dáte popis nějakého člověka a on vám z toho udělá nějakou analýzu. Já jsem si dovolil udělat příklad, vzal jsem si ze svého LinkedInu svůj profil, ten jsem tam dal. A na základě toho mého profilu on mě nějakým způsobem popsal, vlastně co si o mě on odvodil z toho mého popisu. K tomu dal tu velkou pětku, to znamená ohodnotil, jak jsem otevřený, jak jsem extravagantní a tak dál, k tomu prostě hodil nějaké hodnoty. Řekl, co potřebuju, jaké mám hodnoty a nakonec to všechno dal bez nějaké grafické podoby. Jo, čili je to otevřené, je to k dispozici, můžete si to odzkoušet, co chvilku si to ukážeme. Tak. Trade-off analysis. Toto už by pro vás mohlo být poměrně hodně zajímavé. Je to poměrně komplikované. Takhle ten popis vypadá docela trpolomný, ale ten princip je poměrně jednoduchý. Mám to tam ukázané potom na příkladu telefonu. Máte sadu telefonů, máte 20 modelů různých telefonů. A teď máte různé kritéria, na základě kterého byste ten telefon chtěli si koupit. Takže můžete vzít velikost uhlopříčky displeje, můžete vzít váhu telefonu, můžete vzít, já nevím, jestli bude umět Bluetooth, nebo nebude umět Bluetooth a tak dále. Dáte si spoustu různých kritérií, které chcete mít, a některé budete hledat maximum a některé minimum. Třeba jedna z kritérií může být cena a cena bude, aby se hledal s minimální cenou, jo? Nebo váha, aby byl co nejlehčí a tak dále. Čili můžete dávat některé kritéria, že chcete hledat na maximum, jiné kritéria na minimum a třetí kritéria třeba na výčet. Jo? Když se podíváte, tak tady se vlastně dáte do vstupu dáte tabulku, tam dáte vlastně jednotlivé údaje, tady řeknete, jakým způsobem to chcete hodnotit, to znamená, že tady jdete na minimum, na maximum, na minimum. Toto dáte do toho systému a on vám vrátí takovouto tabulku. Toto je výchozí stav, ano, čili tady vám řekne, tady je cena, tady je velikost obrazovky, tady je váha, tady jestli máte nějakou preferenci na značku. A co vy můžete dělat, vy můžete si vybrat, jo? Řeknete, já chci jenom Samsung, nebo chci jenom LG, nebo nechci Apple, ostatní tam nechám. A teďka řeknete screen, dobře, já chci změnit screen, jdeme tomu ne od 3, ale až od 4, jo? Čili já jsem změnil tady velikosti screenu, změnil jsem váhu a změnil jsem cenu a vidíte, že z toho předchozího
mě některé modely vypadly a už mám v úvahu, které připadají jenom tyto. A ten model, který mě jde co nejblíž do středu, tak ten vyhovuje těm kritériím nejlíp. Tady to uvedeno pouze u modelu nákupního, ale můžete to použít, dejme tomu, pro nákup akcí. Můžete to použít, je tam jeden příklad, například, když chcete kombinovat různé léky. Jo? Každý lék má nějaký negativní dopad. Takže vlastně vy, pokud máte několik léků, které léčí stejnou chorobu, jinou účinnou látku, ale potom má jiné vedlejší účinky, tak vlastně vy můžete pomocí tady těchto účinků a podle toho člověka mu vybrat tímto způsobem nejvhodnější lék. Dovedu si představit, že toto byste mohli použít taky ve vašem GIS modelu. Takže to byly Watsonovské služby. Jak už tady před chvilkou bylo řečeno, vlastně veškerý GIS by měl pracovat s velkými objemy dat. Takže pokud byste se rozhodli, že budete pracovat s velkými objemy dat, co vám může poskytnout naše platforma? Vaše platforma, samozřejmě na Big Data, je Apache Hadoop a potom Spark, a my k tomu přidáváme dvě, Streaming a Predictive. Čili první Analytics for Apache, co to vlastně znamená? IBMka vzala Hadoop a k tomu přibalila několik dalších věcí. Například Big Sheets, to znamená převod dat do velké rádoby excelovské tabulky. Postavili jsme nad tím Light SQL jazyk, to znamená, že vy do těch velkých dat vlastně můžete dávat normální SQL jazyky. Můžete tam dělat textovou analýzu, jo? Máte tam nějaký machine learning. Čili vlastně tyto všechny nástroje my jsme zabalili, dali jsme to do toho Bluemixu, nicméně. Je tam jenom pouze dvouúzlový Hadoop cluster, což je strašně minimum, to je ještě dokonce bych řekl poddimenzované minimum. To znamená, je to vhodné jenom na průvod konce. Není to vhodné dopravně, abyste do toho narvali velká data. Nicméně, pokud chcete udělat průvod konce, prostě si něco otestovat, to je úplně ideální. Bude to levné, bude to jednoduché. Na to, abyste si do toho mohli dát reálná data, potom slouží Big Insight for Apache Hadoop, kde je vlastně plnohodnotný Hadoop, nainstalovaný se vším všudy. Kromě toho, že tam Hadoop, tak je tam prostě ještě dodána knihovna pro jazyk R. A můžete tam mít ten řídící, ty řídící uzly můžete mít zabezpečené pomocí SSH. Jak to potom vypadá v praxi? To znamená, že vy máte tu vaši firmu, kde jste na lokálu, chodíte k nám do Bluemixu. V tom Bluemixu potom jsou tady ty řídící uzly a tady je vlastně potom ty vlastní výkonné uzly. Ano? Každý ten uživatel má svůj vlastní nód. Prostě ten nód je dedikovaný jenom pro vás. Apache Spark, je to zase open source Spark. Tady kolega před mnou zmiňoval SAP HANU, která vlastně celá databáze běží v paměti. Apache Spark dělá to samé pro Big Data. Ano, všechno si narve, je to zase, běží to na několika uzlech. Všechno běží v paměti, tím pádem je to neuvěřitelně rychlé. Ten Apache Spark se dá aplikovat na skoro na úplně všechno. Tady je aplikovaný na Hadoop. Streaming Analytics, to je věc, kterou dodala IBMka. IBMka má svůj vlastní nástroj, který se jmenuje Streams. Je to vlastně zpracování pohyblivých dat, to znamená, když se tady dnes bavili o tom IoT, Internet of Things, prostě budete mít spoustu senzorů na autech a ty auta se budou pohybovat a budou dávat informaci, kde se nachází. To jsou tzv. Tekoucí data, protože vám neustále generují nějaké data. Pořád vám tyto data proudí. Pokud tyto data máte zpracovávat v reálném čase, tak potřebujete mít výkonný nástroj a ten dostáváte tady v tomto nástroji. Ano? Milisekundové odezvy, okamžité rozhodování. Jsou tam kompletní podpora pro algoritmy, vlastně, které vám dovedou řešit situace. Tak, Predictive Analytics, taky o tom tady už byla řeč u mých předřečníků. Prediktivní analýza, to znamená analýza, co se stane. Ano, snažím se odhadnout, co se stane. Je to zase založené na našem nástroji SPSS. Tam
Tam to má jednu trochu vadu, totiž koulu je jenom ta výkonná část. To znamená, že vy tam nalijete ten model a nalijete data a on vám vyplivne výsledek. Že ten model si musíte vytvořit v SPS modeleru, který není součástí, není v Bluemixu. SPSS modeler se instaluje na pracovní stanici, kde si vlastně řeknete, jaký model chcete použít a dáte tomu modelu parametry. Ano? A ten model potom, jako který vlastně vytvoříte, nalijete do Bluemixu a tam potom to přidáte data a vám to jde. Nicméně Predictive Analytics máte k dispozici, to znamená, pokud někdo už ten model vytvořil, tak ten model jenom můžete vzít, nahrát, dát k tomu data a můžete používat. Tak. A teď je vlastně služby, které si myslím, že jsou vhodné, které byste mohli použít vy, poměrně jednoduše a dobře. A to je Geospatial Analytics a Insight for Weather. Jak by ta jedinka koupila tuto společnost, takže vlastně ty data nebo vlastně ty její nástroje dala do Bluemixu. Tak, co udělá Geospatial Analytics? Geospatial Analytics dělá to, že vlastně vy mu dáte nějaké hranice, nějaké fyzické oblasti a potom pomocí Internet of Things, prostě, které vysílají svoji polohu, vy můžete sledovat, vlastně, jestli ten Internet of Things, jestli ten zdroj těch dat vlastně se dostal do vašeho vymezeného prostoru a potom, že opustil ten vymezený prostor, jo? Tady je to ukázané. Jo? Vlastně vy omezíte nějaký geografický prostor, ten IoT vysílá o sobě informace, geolokační, v okamžiku, když překročí hranice, tak vy dostáváte tu informaci a dostáváte potom informaci, že opustil. Je to celé postavené na brokeru MQTT, je to vyvinuto IBMkou asi už před 20 lety. Je to broker pro Internet of Things a ta služba de facto běží v Bluemixu, tady je vaše aplikace, ta komunikuje s MQTT a to MQTT komunikuje vlastně s tou službou Bluemixu. Je to poměrně jednoduché, není to nic složitého, není to žádná raketová věda. Všechno je to ovládané přes API. A tady jedna konkrétní aplikace, je to přístav Sydney. Ten správce přístavu si vlastně udělal tady nějakou hranici a řekl, že chce znát všechny lodi, které mu vlastně vplují do této oblasti a dal si to na mobil. Čili to mobilní aplikace, která mu automaticky říká, ano, tady připlula nějaká loď a tady se nachází. Jo, poměrně jednoduché, pro vás poměrně zavidní a dobře použitelné. Tak. Potom je poslední aplikace, která si myslím, že pro vás je taky velice dobře použitelná. To znamená zjišťování počasí pro určitou geolokaci. To znamená, že vy mu řeknete, pro který bod chcete znát počasí a on vám bude hlásit počasí k nejbližší minulé hodině, to znamená hodina 10, 11, 12 a tak dál. A k tomu vám řekne tyto údaje. To budete mít aktuální. A můžete si požádat potom o předpověď, to znamená, že vám řekne předpověď na příští 10 dní, na den a noc, a bude to v textové zprávě a ta zpráva bude mít maximálně 256 znaků. Podporuje to spoustu jazyků, mezi nimi to podporuje i češtinu a takhle to vypadá. Jo? Když si ty informace, které jsou, vlastně když si potom nějakým způsobem zobrazí. Tu češtinu neumí úplně dokonale, no. Když se podíváte, že si řekne, že je to čtvrtek, ale už potom řekne, že je to november, řekne, že je to dešť, ale tady řekne, že je to sunrise a sunset, jo. Čili ta čeština tam je sice nějak implementovaná, ale není úplně stoprocentně. Nicméně takhle vypadá, jo. Čili tady vidíte to aktuální počasí, které je, tady máte ty předpovědi na příští dny a teď ty předpovědi máte zobrazeno graficky. Tak, to bylo všechno. Já jsem říkal, že budu rychlý, já jsem byl možná až příliš rychlý, takže já mám ještě chvíličku čas. A já toho využil, aby jsem vám ukázal vlastně, jak ten Bluemix vypadá, abych nemluvil jenom o nějakém virtuálním obrázku, tak já vám ten Bluemix představím trochu víc a líp.
Takže, takhle vypadá ten Bluemix. Já když půjdu na svůj dashboard, tak vlastně tady vidím... Jo, aha. Tak, využijeme to na otázky, ano, dokud se mi to nerozkodí. Ano? Jste tam zmiňoval Apache Spark. Ano. Jaký máte úzký si to Apache Spark, nebo Apache Spark, nebo Google Mixu, nebo už tam máte nějaký aplikace? Takhle, tam nejsou žádné aplikace, vlastně my vám dáváme nástroj. Ten Apache Spark je vlastně k různým analýzám na big data, jo? Čili vy dostáváte Spark k dispozici, máte k tomu ještě knihovnu pro jazyk R, máte k tomu nějaký machine learning a vlastně jak si ten machine learning naučíte, nebo jestli budete používat jinou účinnou látku, ale potom má jiné vedlejší účinky, tak vlastně vy můžete pomocí tady těchto účinků a podle toho člověka mu vybrat tímto způsobem nejvhodnější lék. Dovedu si představit, že toto byste mohli použít taky ve vašem GIS modelu. Takže to byly watsonovské služby. Jak už tady před chvilkou bylo řečeno, vlastně veškerý GIS by měl pracovat s velkými objemy dat. Takže pokud byste se rozhodli, že budete pracovat s velkými objemy dat, co vám může poskytnout naše platforma. Naše platforma, samozřejmě na Big Data, je Apache Hadoop a potom Spark a my k tomu přidáváme dvě, Streaming a Predictive. Čili první Analytics for Apache, co to vlastně znamená. IBMka vzala Hadoop a k tomu přibalila několik dalších věcí. Například Big Sheets, to znamená převod dat do velké rádoby excelovské tabulky. Postavili jsme nad tím Lite SQL jazyk, to znamená, že vy do těch velkých dat vlastně můžete dávat normálně SQL jazyky. Můžete tam dělat textovou analýzu, jo? Máte tam nějaký machine learning. Čili vlastně tyto všechny nástroje my jsme zabalili, dali jsme to do toho Bluemixu, nicméně. Je tam jenom pouze dvouúzlový Hadoop cluster, což je strašně minimum, to je ještě dokonce bych řekl poddimenzované minimum. To znamená, je to vhodné jenom na průvod konce. Není to vhodné dopravě, abyste do toho narvali velká data. Nicméně, pokud chcete udělat průvod konce, prostě si něco otestovat, to je úplně ideální. Bude to levné, bude to jednoduché. Na to, abyste si do toho mohli dát reálné data, potom slouží Big Insight for Apache Hadoop, kde je vlastně plnohodnotný Hadoop, nainstalovaný se vším všudy. Kromě toho, že tam Hadoop, tak je tam prostě ještě dodána knihovna pro jazyk R. A můžete tam mít ten řídící, ty řídící uzly můžete mít zabezpečené pomocí SSH. Jak to potom vypadá v praxi? To znamená, že vy máte tu vaši firmu, kde jste na lokálu, chodíte k nám do Bluemixu, v tom Bluemixu potom jsou tady ty řídící uzly a tady je vlastně potom ty vlastní výkonné uzly, ano? Každý ten uživatel má svůj vlastní nód, prostě ten nód je dedikovaný jenom pro vás. Apache Spark, je to zase open source Spark, tady kolega před mnou zmiňoval SAP HANU, která vlastně celá databáze běží v paměti, Apache Spark dělá to samé pro Big Data, ano. Všechno si narve, je to zase, běží to na několika uzlech, všechno běží v paměti, tím pádem je to neuvěřitelně rychlé. Ten Apache Spark se dá aplikovat na skoro na úplně všechno, který je aplikovaný na Hadoopu.
Streaming Analytics, to je věc, kterou dodala IBMka. IBMka má vlastně nástroj, který se jmenuje Streams. Je to vlastně zpracování pohyblivých dát, to znamená, když vám, když se tady dnes bavili o tom IoT, Internet of Things, prostě budete mít spoustu senzorů na autech a ty auta se budou pohybovat a budou dávat informaci, kde se nachází. To jsou tzv. Tekoucí data, protože vám neustále generují nějaké data. Pořád vám tyto data proudí. Pokud tyto data máte zpracovávat v reálném čase, tak potřebujete mít výkonný nástroj a ten dostáváte tady v tomto nástroji. Ano? Milisekundové odezvy, okamžité rozhodování. Jsou tam kompletní podpora pro algoritmy, vlastně, které vám dovedou řešit situace. Tak, Predictive Analytics, taky o tom tady už byla řeč u mých předřečníků. Prediktivní analýza, to znamená analýza, co se stane. Ano, snažím se odhadnout, co se stane. Je to zase založené na našem nástroji SPSS. Tam to má jednu trochu vadu, totiž v kódu je jenom ta výkonná část. To znamená, že vy tam nalijete ten model a nalijete data a on vám vyplivne výsledek. Že ten model se musíte vytvořit v SPSS modeleru, který není součástí, není v Bluemixu. SPSS modeler se instaluje na pracovní stanici, kde si vlastně řeknete, jaký model chcete použít a dáte tomu modelu parametry, ano? A ten model potom, jako který vlastně vytvoříte, nalijete do Bluemixu a tam potom to přidáte data a vám to jde. Nicméně Predictive Analytics máte k dispozici, to znamená, pokud někdo už ten model vytvořil, tak ten model jenom můžete vzít, nahrát, dát k tomu data, můžete používat. Tak. A teď je vlastně služby, které si myslím, že jsou vhodné, které byste mohli použít vy, poměrně jednoduše a dobře. A to je Geospatial Analytics a Insight for Weather, jak by ta IBMka koupila tuto společnost. Takže vlastně ty data, nebo vlastně ty jiné nástroje dala do Bluemixu. Tak, co udělá Geospatial Analytics? Geospatial Analytics dělá to, že vlastně vy mu dáte nějaké hranice, nějaké fyzické oblasti a potom pomocí Internet of Things, prostě, které vysílají svoji polohu, vy můžete sledovat, vlastně, jestli ten Internet of Things, jestli ten zdroj těch dat vlastně se dostal do vašeho vymezeného prostoru a potom, že opustil ten vymezený prostor, jo? Tady je to ukázané, jo? Vlastně vy omezíte nějaký geografický prostor, ten IoT vysílá o sobě informace geolokační, v okamžiku, když překročí hranice, tak vy dostáváte tu informaci a dostáváte potom informaci, že opustil. Je to celé postavené na brokeru MQTT, je to vyvinuto IBMkou asi už před 20 lety. Je to broker pro Internet of Things a ta služba de facto běží v Bluemixu, tady je vaše aplikace, ta komunikuje s MQTT a to MQTT komunikuje vlastně s tou službou Bluemixu. Je to poměrně jednoduché, není to nic složitého, není to žádná raketová věda. Všechno je to ovládané přes API. A tady jedna konkrétní aplikace, je to přístav Sydney. Ten správce přístavu si vlastně udělal tady nějakou hranici a řekl, že chce znát všechny lodi, které mu vlastně vplují do této oblasti a dal si to na mobil. Čili to mobilní aplikace, která mu automaticky říká, ano, tady připlula nějaká loď a tady se nachází. Jo, podle mě jednoduché, pro vás podle mě zavrný a dobře použitelné. Tak. Potom je poslední aplikace, která si myslím, že pro vás je taky velice dobře použitelná. To znamená zjišťování počasí pro určitou geolokaci. To znamená, že vy mu řeknete, pro který bod chcete znát počasí a on vám bude hlásit počasí k nejbližší minulé hodině, to znamená hodina 10, 11, 12 a tak dál.
a k tomu vám řekne tyto údaje. To budete mít aktuální. A můžete si požádat potom o předpověď, to znamená, že vám řekne předpověď na příštích 10 dní, na den a noc, a bude to v textové zprávě a ta zpráva bude mít maximálně 256 znaků. Podporuje to spoustu jazyků, mezi nimi to podporuje i češtinu a takhle to vypadá. Jo? Když si ty informace, které jsou, vlastně když si potom nějakým způsobem zobrazí. Tu češtinu neumí úplně dokonale, no. Když se podíváte, že se řekne, že je to čtvrtek, ale už potom řekne, že je to november, řekne, že je to dešť, ale tady řekne, že je to sunrise a sunset, jo. Čili ta čeština tam je sice nějak implementovaná, ale není úplně stoprocentně. Nicméně takhle vypadá, jo. Čili tady vidíte to aktuální počasí, které je, tady máte ty předpovědi na příští dny a teď tady ty předpovědi máte zobrazenou graficky. Tak, to bylo všechno. Já jsem říkal, že budu rychlý, já jsem byl náš až příliš rychlý, takže já mám ještě chvíličku čas. A já toho využil, aby jsem vám ukázal vlastně, jak ten blog vypadá. Abyste si, abych nemluvil jenom o nějakém virtuálním obrázku, tak já vám ten blog představím trochu víc a líp. Takže, takhle vypadá ten blog. Já když půjdu na svůj dashboard, tak vlastně tady vidím... Jo, aha. Tak, využijeme to na otázky, ano, dokud se mi to nerozkodí. Ano? Jste tam zmiňoval Apache Spark. Ano. Jaký máte use case pro ten Apache Spark? Napíšete jenom, jaký je opravila Apache Spark, nebo v Linuxu, nebo už tam máte nějaký aplikace? Takhle, tam nejsou žádné aplikace, vlastně my vám dáváme nástroj. Ten Apache Spark je vlastně k různým analýzám na big data, jo? Čili vy dostáváte Spark k dispozici, máte k tomu ještě knihovnu pro jazyk R, máte k tomu nějaký machine learning a vlastně jak si ten machine learning naučíte, nebo jestli budete používat jednou pro Spark, to už je na vás. Takže tam přímo machine learning, co je implementované ve Sparku, Takhle, ten WhatsApp tam nejde použít, jako WhatsApp to jsou služby, takže vlastně vy si máte služby nějaké a Spark je taky jiná služba. Čili vlastně vy máte svůj objem dat a ty data někam dáte a na těmi daty potom buď voláte službu WhatsApp nebo voláte službu Spark. A ten Spark vlastně slouží k tomu, že si v tom naprogramujete tu analýzu, kterou chcete udělat. Spark je jenom nástroj, vlastně, který vám, když to řeknu brutálně, ten Hadoop vlastně vám bude vyhledávat a zpracovávat data normálně na těch uzlech na lokálu, že jo, vlastně, tam je to rozdíl a switch, že jo. A ten Spark dělá úplně to samé, akorát, že to dělá v paměti, ale co má dělat, vy musíte říct. Ano, jsou tam vylepší nevýhodně, je tam ten čas dodělaný ten machine learning. Který není normálně, když si vlastně stáhnete Spark z Apache, tak tam machine learning k tomu nebude dodělaný. To je vlastně přidaná hodnota té engine. Tak, ještě nějaký dotaz? Zeptat,
češtinu ještě neumím, ale plánuji si. A nějak tě to bylo? Slyšel jsem češtinu. Takhle, z toho okolností, my máme vlastně laboratoř v Praze, ti kluci vlastně, kteří to dělají do angličtiny, tak to vlastně umí i do češtiny. Ale říkám, primárně vlastně všichni zákazníci, které oni mají, tak jsou v USA a vlastně je to všechno v angličtině. Ta čeština je tam dělána spíše, bych řekl, partizánsky, protože jsou Češi, tak si to tam dodělali, jo. Ale normálně, oficiálně má jít angličtina tam je, španělština, ta je myslím druhá na řadě, potom jsem slyšel, že by tam byla ruština, jo. A čeština by byla někde dole, protože nepodstatná, ale vzhledem k tomu, že jsou to kluci z Prahy, tak ji prostě tam dávají taky. Tak, když ještě někdo měl dotaz, tak si ozvěte. Já jenom udělám rychle. Ano? Já jenom pro blízáky bude spíš i zajímavé, že tam samozřejmě v Bluemixu georeferencing a reverse georeferencing. Geocoding a no. Reverse geocoding, jako moduly pod web and application. Nepochopil jsem otázku. No není otázka, jako spíš doplnění, že no. Pro GIS člověka bude velmi zajímavé, když už začne v Bluemixu programovat, že si může využít jako jednu ze služeb, geokodování, případně reverzní geokodování. Ano, jo. Tak, když se podíváme, jak vypadá ten bod v praxi, tak vlastně já mám tady k dispozici, vidím ty své zdroje v těch jednotlivých třech oblastech, jak jsem říkal, OpenStack, to znamená virtuální stroje, Docker, containery a Cloud Foundry, to jsou služby. Tady mám jednu službu vytvořenou, tak abyste měli představu, jak vypadá. Takhle vypadá ta služba. A jak jsem říkal, ta služba je cloudová, to znamená, já když se chci podívat na tu službu, jak vypadá, tak vlastně já bych vám teď poskytl tady tuto adresu, tak se vlastně na ní všichni můžete připojit. Ta aplikace poměrně jenom hloupoučka dává mě nějaké soubory do databáze. To není nicméně důležité. Já jsem vám chtěl ukázat tady toto ty služby, které tam jsou. Říkal jsem, že je tam víceméně víc jak 100 služeb. Tady jsou ty služby rozdělené do skupin, čili Watson pro mobile, DevOps, webové aplikace, integrace, datová analytika, bezpečnost, úložné prostory, business analytics a Internet of Things. Čili toto jsou vlastně skupiny služeb, které jsou a v každé té skupině potom jsou vlastní služby. Navíc k tomu, abyste vlastně mohli začít rychlým způsobem pracovat, tak jsou tady předpracované nějaké case případy. To znamená, že kdybychom se chtěli podívat tady Personal Insight, tak už tam je, jestli si vzpomínáte. Takže se podíváme, za jak dlouho bych jsem byl schopen udělat tuto aplikaci v Bluemixu. No? Takže já vlastně, když teď dej Personal Insight, Home Plates, skočím si tam. Ještě než se mi to... Jo. Čili ta aplikace je postavená na Javě, bude běžet na webu, je tam Liberty, služba Personal Insight a je tam nějaký monitoring nad tou službou. Já té službě dám nějaký název, čili GIS a řeknu, ať se vytvoří služba. Ale nejenom služba, teď se vlastně vytvoří celá aplikace, která vlastně bude používat tu službu Personal Insight. Když se vytváří ta aplikace, tak to znamená, že se de facto vezmou nějaké paterny, potom se vezme aplikace, z těch paternů se de facto udělá služba, která se dá do kontejneru, má aplikace se dá do kontejneru, bude běžet na nějakým runtimem nad Javou, nad Javou a de facto ty kontejnery spolu hovoří přes API. Teď, když jsem si chtěl podívat na ten zdrojový kód, tak normálním způsobem teď by se mohl download, jo, čili by jsem si mohl stáhnout tu aplikaci, aby jsem viděl, jak vypadá. Nicméně já to neudělám, protože to teď není důležité, abychom si ukázali.
A vidíte, že tady vlastně ta aplikace mi teď vznikla, kterou jsem si nazval. Ono to nějakou dobu trvá, samozřejmě mi se ty virtuální kontejnery vytvoří a nevím, mi se spustí, takže ještě chvíličku počkáme. Já bych se mezi tím, než to udělá, tak ještě bych sem vám ukázal ty služby, které tam jsou. Jenom abyste měli představu. Toto jsou všechny ty vocenovské služby. Když se podíváme na datového a data analytics, tak tady máte všechny, které tam jsou pro druhou analytiku. To znamená, kdyby vás zajímaly nějaké databáze, například MongoDB, nebo vás zajímal Elephant, SQL, jsou tady spousta různých insight for Twitter, to znamená, kdybyste chtěli dělat analýzu Twitteru, tak vlastně jenom si spustíte tady tuto službu a můžete dělat analýzu Twitteru. Tak, podíváme se, aplikace už je spuštěná a já se podívám na tu aplikaci, vidíte Personal Insight, jak to vypadá. Tam je nějaký dlouhý text. Je tam minimálně, tam musí být, myslím, 50 vět. Já jsem si dovolil tady ten svůj profil vzít už do nějakého mého do textového analyzátoru. Když tady udělám paste, řeknu zanalyzuj mě. A tady vidíte výstup, jo, tady mě slovně popíše. Všechno to má přes API, to znamená, že kdybyste to zavolali, tak vlastně tento text vám vrátí API, tento text vám vrátí API a tento obrázek vám vlastně taky vrátí v APIčku. Jo? Čili viděli jste, že zhruba ani ne za 5 minut mám vytvořenou aplikaci Personal Insight v Bluemixu. Není to žádná raketová věda, ten Bluemix je poměrně intuitivní. Ještě vám ukážu jednu důležitou věc, abyste, že se nemusíte bát toho Bluemixu a ten vývoj je tam poměrně dobrý. Když řeknu, že bychom chtěli vytvářet něco v mobilu, ano, čili mobilní aplikaci. A podíváme se tady například Mobile Quality Assurance, co to je, jak já bych to použil, zní to zajímavě, jo. Takže kdybyste chtěli použít tuto službu a nevíte, co to je, tak normálně na tu službu kliknete. A ke každé službě je dokumentace, jak to použít, ano. Čili se podívám na tu dokumentaci. A v té dokumentaci mám potom poměrně detailně popsáno, co ta služba dělá. Tady vidíte, že máte poměrně velice dobře popsáno, jak to udělat, jo. Čili krok A, co uděláte, krok B, co máte udělat, C je optional, ano. Čili tady máte krok po kroku, jak s tou službou pracovat. Opravdu je to velice, velice návodné. Tady, když to budete chtít použít pro Android, co budete dělat, když to chcete použít pro iOS. A tady máte potom podrobnější a detailnější výklad de facto, že v té aplikaci jsou potom, že vám dělá analýzu sessionu, crashu, bugu, feedbacku, tady konkrétně, co to dělá. Potom vám to řekne, jak to vypadá celá ta služba, to znamená, že máte nějaký App Store, v tom App Store si stáhnete tu aplikaci do mobilu. Ta aplikace v tom mobilu sleduje, co ten uživatel dělá, ty informace posílá do Bluemixu, tam se to ukládá do nějaké databáze, jo, do nějaké databáze a vlastně z té databáze se potom vytvářejí reporty, ano, a ty reporty může zpracovávat application owner, developer, tester anebo user. Jo? Čili tady máte potom detailně popsané, jak to funguje, jaké jsou role pro ty jednotlivé uživatele a tak dále. Čili kdybyste se chtěli na tu platformu i začít používat, nemusíte prostě chtít na žádné školení. Každá ta aplikace, každý ten servis má poměrně dobrou dokumentaci. Každý ten servis ještě má potom nějaký svůj příklad, to znamená, že se můžete prostě stáhnout nějaký příklad, podívat se, jak to funguje a potom zhodnout pro Spark. To už je na vás. Takže tam myslíte tak, že je něco implementované ve Sparku, můžete tam třeba učit moc nápis, nebo?
Takhle, ten what jsem tam vidíte použít, jako what jsem to jsou služby, takže vlastně vy si máte služby nějaké a Spark je taky jiná služba. Čili vlastně vy máte svůj objekt dat a ty data někam dáte a na těmi daty potom buď voláte službu what jsem, nebo voláte službu Spark. A ten Spark vlastně slouží k tomu, že si v tom naprogramujete tu analýzu, kterou chcete udělat. Spark je jenom nástroj vlastně, který vám, když to řeknu brutálně, ten Hadoop vlastně vám bude vyhledávat a zpracovávat data normálně na těch uzlech na lokálu, že jo, vlastně tam je to rozdíl a switch, že jo. A ten Spark dělá úplně to samé, akorát, že to dělá v paměti. Ale co má dělat, vy musíte říct. Ano, ano, jsou tam vylepšené výrobky, tam ten čas dodělaný ten machine learning. Který není normálně, když si vlastně stáhnete Spark z EPEče, tak tam machine learning k tomu nebude dodělaný. To je vlastně přidaná hodnota té NVIDIA. Tak, ještě nějaký dotaz? Češtinu ještě neumím, ale plánuji si. A nějak český udělat? Slyšel jsem češtinu. Takhle, z toho okolností, my máme vlastně laboratoř v Praze, ti kluci vlastně, kteří to dělají do angličtiny, tak to vlastně umí a i do češtiny. Ale říkám, primárně vlastně všichni zákazníci, které oni mají, tak jsou v USA a je to všechno v angličtině. Ta čeština je tam dodělána spíše, bych řekl, partizánsky, protože jsou Češi, tak si to tam dodělali, jo. Ale normálně, oficiálně má jít angličtina tam je, španělština, ta je myslím druhá na řadě, potom jsem slyšel, že by tam byla ruština, jo. A čeština by byla někde dole, protože nepodstatná, ale vzhledem k tomu, že jsou to kluci z Prahy, tak by prostě tam dávají taky. Tak, když ještě někdo měl dotaz, tak si ozvěte. Já jenom udělám rychle. Ano? Já jenom pro Gizáky bude spíš i zajímavé, že je tam samozřejmě v Bluemixu georeferencing a reverse georeferencing. Geocoding a reverse geocoding, jako moduly pod web application. Nepochopil jsem otázku. No není ani otázka, jako spíš doplnění, že jo. Pro GIS člověka bude velmi zajímavé, když už začne v Bluemixu programovat, že si může využít jako jednu ze služeb, geokodování, případně reverzní geokodování. Ano. Tak, když se podíváme, jak vypadá ten bod v praxi, tak vlastně já mám tady k dispozici, vidím ty své zdroje v těch jednotlivých třech oblastech, jak jsem říkal, OpenStack, to znamená virtuální stroje, Docker, containery a Cloud Foundry, to jsou služby. Tady mám jednu službu vytvořenou, tak abyste měli představu, jak vypadá. Takhle vypadá ta služba. A jak jsem říkal, ta služba je cloudová, to znamená, já když se chci podívat na tu službu, jak vypadá, tak vlastně já bych vám teď poskytl tady tuto adresu, tak se vlastně na ní všichni můžete připojit. Ta aplikace poměrně jenom hloupoučka dává mě nějaké soubory do databáze. To není nicméně důležité. Já jsem vám chtěl ukázat tady toto ty služby, které tam jsou. Říkal jsem, že je tam víceméně víc jak 100 služeb. Tady jsou ty služby rozdělené do skupin, čili Watson pro mobile, DevOps, webové aplikace, integrace, datová analytika, bezpečnost, úložné prostory, business analytics a Internet of Things. Čili toto jsou vlastně skupiny služeb, které jsou a v každé té skupině potom jsou vlastní služby. Navíc k tomu, abyste vlastně mohli začít rychlým způsobem pracovat, tak jsou tady předpracované nějaké case případy. To znamená, že kdybychom se chtěli podívat tady Personal Insight, tak už tam je, jestli si vzpomínáte. Takže se podíváme, za jak dlouho bych byl schopen udělat tuto aplikaci v Bluemixu. No? Takže já vlastně, když teď Personal Insight, Workplace,
skočím si tam. Ještě než se mi to... Jo. Čili ta aplikace je postavená na Javě, bude běžet na webu, je tam Liberty, služba Personal Design a je tam nějaký monitoring nad tou službou. Já té službě dám nějaký název, čili GIS, a řeknu, ať se vytvoří služba, ale nejenom služba, teď se vlastně vytvoří celá aplikace, která vlastně bude používat tu službu Personal Insight. Když se vytváří ta aplikace, tak to znamená, že se de facto vezmou nějaké paterny, potom se vezme aplikace, z těch paternů se de facto udělá služba, která se dá do kontejneru, má aplikace se dá do kontejneru, bude běžet na nějakým runtimem, nad Javou a de facto ty kontejnery spolu hovoří přes API. Teď, když jsem si chtěl podívat na ten zdrojový kód, tak normálním způsobem teď by se mohl download, jo, čili by jsem si mohl stáhnout tu aplikaci, aby jsem viděl, jak vypadá. Nicméně já to neudělám, protože to teď není důležité, abychom si ukázali. A vidíte, že tady vlastně ta aplikace mi teďka vznikla, kterou jsem si nazval. Ono to nějakou dobu trvá, samozřejmě mi se ty virtuální kontejnery vytvoří a nevím, mi se spustí, takže ještě chvíličku počkáme. Já bych se mezi tím, než to udělá, tak ještě bych sem vám ukázal ty služby, které tam jsou. Jenom abyste měli představu. Toto jsou všechny ty watsonovské služby. Když se podíváme na datového a data analytics, tak tady máte... Jo, všechny, které tam jsou pro tu analytiku. To znamená, kdyby vás zajímaly nějaké databáze, například MongoDB, nebo vás zajímal Elephant, SQL, jsou tady spousta různých insight for Twitter, to znamená, kdybyste chtěli dělat analýzu Twitteru, tak vlastně jenom si spustíte tady tuto službu a můžete dělat analýzu Twitteru. Tak, podíváme se, aplikace už je spuštěná a já se podívám na tu aplikaci, vidíte Personal Insight, jak to vypadá. Tam je nějaký dlouhý text, je tam minimálně, tam musí být, myslím, 50 vět. Já jsem si dovolil tady ten svůj profil vzít už do nějakého mého do textového analyzátoru. Takže tady udělám paste, řeknu zanalyzuj mě. A tady vidíte výstup, jo, tady mě slovně popíše. Všechno to má přes API, to znamená, že kdybyste to zavolali, tak vlastně tento text vám vrátí API, tento text vám vrátí API a tento obrázek vám vlastně taky vrátí v APIčku. Jo? Čili viděli jste, že zhruba ani ne za 5 minut mám vytvořenou aplikaci Personal Insight v Bluemixu. Není to žádná raketová věda, ten Bluemix je poměrně intuitivní. Ještě vám ukážu jednu důležitou věc, abyste že se nemusíte bát toho Bluemixu a ten vývoj je tam poměrně dobrý. Když řeknu, že bychom chtěli vytvářet něco v mobilu, ano, čili mobilní aplikaci. A podíváme se tady například Mobile Quality Assurance, co to je, jak já bych to použil, mě to zajímavě, jo. Takže kdybyste chtěli použít tuto službu a nevíte, co to je, tak normálně na tu službu kliknete. A ke každé službě je dokumentace, jak to použít, ano. Čili se podívám na tu dokumentaci. A v té dokumentaci mám potom poměrně detailně popsáno, co ta služba dělá. Tady vidíte, že máte poměrně velice dobře popsáno, jak to udělat, jo. Čili krok A, co uděláte, krok B, co máte udělat, C je optional, ano. Čili tady máte krok po kroku, jak s tou službou pracovat. Opravdu je to velice, velice návodné. Tady, když to budete chtít použít pro Android, co budete dělat, když to chcete použít pro iOS.
A tady máte potom podrobnější a detailnější výklad de facto, že v té aplikaci jsou potom, že vám dělá analýzu sessionu, crashu, bugu, feedbacku, tady konkrétně co to dělá, potom vám to řekne, jak to vypadá celá ta služba, to znamená, že máte nějaký App Store, v tom App Store si stáhnete tu aplikaci do mobilu, ta aplikace v tom mobilu sleduje, co ten uživatel dělá, ty informace posílá do Bluemixu, tam se to ukládá do nějaké databáze, jo, do nějaké databáze a vlastně z té databáze se potom vytvářejí reporty, ano, a ty reporty může zpracovávat application owner, developer, tester anebo user, jo. Čili tady máte potom detailně popsané, jak to funguje, jaké jsou role pro ty jednotlivé uživatele a tak dále. Čili kdybyste se chtěli na tu platformu ji začít používat, nemusíte prostě jít na žádné školení, každá ta aplikace, každý ten servis má poměrně dobrou dokumentaci, každý ten servis ještě má potom nějaký svůj příklad, to znamená, že se můžete prostě stáhnout nějaký příklad, podívat se, jak to funguje a potom to. Je to opravdu velice user-friendly. Když si uděláte účet, tak máte na 30 dní, to máte zdarma, můžete si s tím hrát a zjistit, co to umí. Prostě na prvních 30 dní to máte v triálu úplně zdarma s nějakým omezením. Tak. Já děkuji panu Hrabinovi za představení zajímavé technologie. Technologie, která nám doplňuje to, o čem jsme se říkali, doplňuje nám Smart Cities a Industry 4.0 koncept. Tak právě například na Bluemixu můžeme nějaké aplikace nad tím stavět. A nezapomeňte, že do konce měsíce, jestli to je správně, do konce měsíce můžete mít ten trial zdarma. Jestli nebylo zarozumět něco moc. Zatím ho můžete mít v pohodě pořád. Zatím nebyl žádný daný oficiální announcement. Trial, když teď vytvoříte účet, tak máte na 30 dní, můžete vlastně použít všechno, co tam je, zdarma. No ale tam ten triál pořád tam funguje. Necháme ještě prostor na nějaké otázky a jedna z otázek byla, to byla spíš ta zpráva, co nabízí ještě Bluemix pro GIS, ale ten reverse geocoding a geocoding. Máme ještě nějakou další otázku z publika? Tak ještě jenom bych poděkoval panu Hrabinovi s IBM a...